Letošní sokolské šibřinky proběhly ve stylu country, což bylo obzvláště příjemné pro ty, kteří se necítí příliš dobře ve společenských šatech a teď mohli přijít v pohodlné masce. Country si přirozeně žádá něco džínového, kostkovaného či jiné doplňky. Někteří příznivci country přišli v opravdu dokonalých maskách a ti pak měli šanci získat jednu ze 7 odměn pro nejvtipnější kostýmy. Jako každým rokem nabídli šibřinky svým hostům nejen hudbu a tanec, ale také doprovodný program. Z večera vystoupila skupina orientálních tanečnic s pestrými kostýmy a vějíři pod vedením Věry Lněničkové. K tanci hrála po celý večer kapela Gradace, a to nejen country písničky, ale také oblíbené melodie různých žánrů a rytmů, takže hosté si mohli zopakovat nejrůznější společenské tance. Půlnoční vystoupení členek Kralupského Sokola, které je již tradičně třešničkou na dortu, zahájila skupina zdravotního tělocviku pod vedením Ivanky Hurtíkové a Marie Hofmanové. Také líbivé vystoupení cvičenek v rytmu kankánu pod vedením Martiny Prosecké nenechalo diváky na pochybách, že se sokolky i na letošní šibřinky pečlivě připravovaly. Předvedly se také holky ze Spomyšle, jak jinak než tancem ve stylu country. Zlatým hřebem večera bylo vystoupení Ranč u veselé krávy, které se sokolkami nacvičila Barbora Matesová. Ani tento předváděný kus nepostrádal vtip, fantazii a dovednost cvičenek, stejně jako originální kostýmy. Je vidět, že naše sokolky se stále dokáží dobře bavit a svou radost umí sdílet s ostatními.